Vítejte u podcastu Aloizovy otázky pro pečující oblízké s Alzheimerovou nemocí, který pro vás připravuje nadační fond Seniorina. Hezký den, moje jméno je Jarka Švarcbachová a dnes budu klást Alojzovi otázky paní doktorce Věře Suchomelové, která působí na katedře pedagogiky Teologické fakulty Jeho České univerzity v Českých Budějovicích. Je také členka několika výzkumných projektů, včetně projektů zaměřených na spiritualitu seniorů a aktivizaci seniorů pomocí virtuální reality. A věnuje se také vzdělávání pro seniory. Tak paní doktorko, vítejte v našem podcastu. Dobrý den. Já bych se vás hned na úvod chtěla zeptat, co vás vedlo k tomu věnovat se těm tématům, který jsem tady vyjmenovala, jako je spiritualita nebo duchovní potřeby v seniorském věku. Tak ty důvody jsou asi takové dva. Jeden je velmi osobní. V 80. letech, na konci 80. let, moje babička zemřela ve velmi takových nedůstojných podmínkách v gerontopsychiatrickém oddělení jednoho zařízení. A bylo to vlastně takové trauma pro celou rodinu. Neslo to sebou pocity viny mojí maminky, která se o ní starala, ale ke konci babička trpěla demencí. To už nebylo možné a ten systém byl prostě nastavený takhle. A ta zkušenost s tímhletím oddělením ve mně nějak zbudila touhu, jak přispět k tomu, aby staří lidé takhle nekončili tak to byla taková osobní motivace a potom v průběhu let jsem si uvědomovala, jak někdy, a možná i z tohle zkušeností, jak někdy ta to zaměření na ty biologické potřeby, co ten člověk, nejenom s demencií, ale starší člověk s nějakým typem omezení potřebuje, jaké biologické potřeby je nutné zajistit, tak někdy to tomu pečujícímu bere tolik energie že vlastně zapomene na ty podstatné otázky, které vlastně se tomu člověku staršímu mohou honit hlavou, které potřebuje sdílet, řešit, prostě není na to čas. Takže tohle byly asi takové dvě roviny, které v tom mém výběru v zaměření Svého tématu hrály roli. Děkuji. Eh, tak já se vás na to ptám vlastně v kontextu i toho, že, vy, že vím, že vy jste napsala knihu Senioři a Spiritualita. Můžete tu knížku posluchačům přiblížit? Tak ta knížka je uh, upravená moje dizertační práce, ale už když jsem psala tu dizertaci, tak jsem ji psala s. Uh, takovou představou, že pak třeba bude sloužit lidem z praxe. Takže jsem se snažila volit kompromis mezi tím, že to musí být odborná publikace a mezi tím, aby aby nějak byla čtivá i pro širší publikum, nebo širší čtenářskou obec. Ta první část nějak se věnuje tomu, jak lze vůbec pojmout Dobré stárnutí, co to znamená, ať už z nějakého psychologického, sociologického pohledu nebo třeba teologicko-antropologického pohledu. A e, pak se věnuji tématu spirituality, jak vůbec lze na spiritualitu nahlížet, protože to je jeden z častých omylů, které slýchám i v praxi. E, že vlastně spiritualita je. E, Náboženská víra, že tam je jasné rovnítko mezi spiritualitou a ideálně nějakou příslušností církvy, což samozřejmě není pravda. A ta spiritualita je daleko, daleko širší pojem. Ono je to důležité, protože z toho, jak vnímáme spiritualitu, pak třeba i cílíme tu péči o spirituální potřeby toho člověka. A v té podstatné části, která je teda založená na mém výzkumu v domovech pro seniory a u seniorů v domácích podmínkách. Tam se věnuje právě nějakému zjišťování psychospirituálních potřeb a témat, v jakých vlastně se ty psychospirituální potřeby projevují v denním životě. No já moc děkuji, že, že se to zmínila, tady to rovnítko, vlastně nerovnítko mezi spiritualitou a příslušností k nějaké církvi nebo nějakému druhu náboženství, protože taky si myslím, že to je velký mýtus se je potřeba o tom mluvit. A vím, že spiritualita je široký pojem a nechci po vás žádnou definici, ale můžete aspoň teda v kose říct, co to je spiritualita, aby teda nám uvěřili posluchači, že to není náboženství. No, tak definice je strašná spousta. Ale obecně bychom mohli říct, že v tom širším pojetí ta spiritualita je vlastně hledání, co je v našem životě posvátné a vztahování se k tomu posvátnu. Nebo třeba už jenom vědomí toho, že existuje něco víc než tady a teď. Um, nějaký um, smysluplný rámec našeho života. Ona um, vlastně spiritualita samozřejmě obsahuje um, naše postoje, hodnoty, um, vztah k sobě, k druhým, um, ke světu, k Bohu. Čili je to opravdu takové široké téma a vycházíme li z toho, že člověk je vlastně biopsychosociospirituální jednota. Tak je jasné, že ta spirituální složka, ta spirituální rovina je nijak přítomná u každého. Projevuje se v kontextu jeho životního příběhu, jeho nastavení, ale nějaká tahle ta rovina prostě v tom našem životě přítomná je, i když nejsme věřící, i když nechodíme nikam do kostela. Jo, já si to uvědomuji na takovém úplně jednoduchém příkladu, že většina i jakoby ateisticky smýšlejících lidí slaví Vánoce. Věří na povozovkách Ježíška a podobně, čili na něco, co je přesahuje. Možná to víc pojímají pohádkově, abych tak řekla, třeba pro svoje děti, ale někdo to v dospělém věku prožívá. Nebo mm -hmm. co si o to myslíte? No, já samozřejmě něco, zase třeba nějaké rodinné rituály, úplně nemusí mít uh, spirituální podstatu, ale nicméně je to něco, co je pro nás cené, kde vnímáme třeba vděčnost za to, že můžeme být pohromadě. Ale ten spirituální prožitek velmi snadno se můžeme přiblížit třeba tím, když si představíme, že jsme někde na, na nějakém horském výstupu, výletě a staneme někde na vrcholu a teď si díváme do okolí a cítíme obrovskou vděčnost, radost z toho, že jsme tam vylezli, díváme se do té krásné krajiny a vlastně je to takový pocit, který nás přesahuje. A ta vděčnost třeba není adresovaná někomu konkrétnímu, ale vnímáme ji. A to jsou právě takové ty spirituální okamžiky v našem životě, ale může to být třeba i taková takzvaná spiritualita všedního dne, jak jste zmínila ty chvíle s rodinou, kdy třeba vařím, dívám se ke stolu, kde sedí můj muž, moje děti, je tam pohoda a já si uvědomuji zase, že v tom okamžiku je prostě něco obrovsky silného, co přesahuje takový ty běžný, běžný, provozní momenty. A uh, já si teď nemůžu vzpomenout na téma autora, ale je krásná báseň a musím si ji zase znova připomenout, až skončíme rozhovor. A tam zní uh, verše živote postůj, tohle je ta chvíle chvil. Uh, a to je přesně ono, co v té chvíli cítíme. Jakoby ten náš život směřoval k tomu momentu. Tak to bych řekla, že Pojetí spirituálního momentu pochopitelné i pro nekřesťana. Mm -hmm. Nebo z jiných náboženství. Nebo z jiných náboženství, no, jo, samozřejmě. Jo. Ale tak to náboženství, když jsme se bavili, zmiňoval ateisty, nebo tak tak se bavíme o lidech, kteří třeba vůbec k žádnému náboženství neigninují, kteří sami sebe jako věřícího v jakémkoliv kontextu ani neoznačí. Takže mm -hmm. proto říkám, že si myslím, že to je pochopitelné i pro ty mimo tu náboženskou sféru, mm -hmm. ať už jakoukoliv. Jo, jo. Děkuji za to vysvětlení i za ty příklady, protože tak si to možná líp naši e, posluchači představí. Vy jste zmínila, že ta knižka, že jste udělal kompromis, že to není odborná publikace a spíš jako pro veřejnost, ale veřejnost je široký pojem. A protože my vlastně tady děláme tu osvětu především pro pečující o blízké s demencí, tak je ta knižka spíš pro kohokoliv, kdo se chce připravit na stárnutí, anebo spíš pro ty pečující, kteří o někoho pečují. Spíš bych řekla, že ta knížka je určená pracovníkům, odborníkům, kteří se seniory pracují a to nemusí být jenom, jenom já nevím, pracovníci třeba nějakého geriatrického zařízení, ale můžou to být právě pečovatelé, kteří mají někoho takového doma. Třeba některé pasáže pro ně nebudou zajímavé, ale myslím si, že možná právě ty části, které využívají autentických výpovědí seniorů, jim můžou třeba Pomoc dát něco do kontextu. Nebo je nějak inspirovat. Mm -hmm. Jo, děkuju. No, my, jak už jsem zmínila, vlastně se ne, zabýváme podporou uh, rodinných nebo neformálních pečujících o blízké s demencí. Tak by mě uh, zajímalo. Jestli by se dalo říct, že jsou nějaké specifické duchovní potřeby seniorů, kteří mají bohužel tuhle diagnozu, ať už Alzheimerovu nemoc nebo nějaký jiný typ demence, a jestli vlastně je můžeme, tom jejich, a samozřejmě ty stádia a projevy té nemoci se různí, jestli je můžeme nějak podpořit v naplnění těch potřeb. Mm -hmm. No My se tady bavíme o těch psychospirituálních potřebách, ale vlastně jsme si je nijak ne, ne, nevysvětlili, protože ono je to taky takové širší téma. Různí autoři se na to dívají různě. Já jsem rozhodně neobjevila Ameriku v té knížce, ale spíš jsem se snažila nějak zpřehlednit, zjednodušit ten pohled. V různých publikacích různých autorů se objevují tatáž témata a to je smysl života, naděje, odpuštění, smíření, láska. A v té knížce jsem si dovolila tedy definovat takových pět základních okruhů, které vlastně se nějak výrazně neliší u lidí bez demence a kteří žijou s, nějakou, s nějakým typem demence. Taková nejvýraznější potřeba, nebo kategorie potřeb je potřeba vědomí vlastní důstojnosti a hodnoty. A ta vychází skutečně jako v jiných dalších publikacích, jako, jako taková základní potřeba, kterou člověk má, že potřebuje vědět, že je to pořád on že je pořád hodný respektu, i když už přišel o ty vnější zdroje, které třeba nám tu důstojnost dodávají. My si myslíme, že jsme hodní respektu za to, co jsme si zasloužili, čeho jsme dosáhli, nebo za to, že můžeme rozhodovat o svém životě, pak je právě jako problém vnímat tu vlastní důstojnost, když už třeba o ty vnější zdroje přicházím. Pak je to potřeba smyslu a kontinuity životního příběhu. To je velmi silná potřeba u toho staršího člověka. A zase, i když ten člověk trpí nějakou demencí, tak stejně potřebuje vědět, že se v tom životě nestrácí, že ten jeho život třeba neskončil tím, že najednou už není schopen dělat určité věci, rozhodovat o určitých věcech, nebo bydlí někde jinde, než do té doby bydlel, že je to pořád prostě on. A pak je to potřeba víry a důvěry a ta víra zase není vůbec omezená jenom na nějakou náboženskou víru, ale taková jako základní víra v to, že život má smysl, to, že vlastně to zvládám v životě, že jsem v nějakém bezpečném prostředí. Samozřejmě u těch věřících seniorů, u těch religiozních, ten zdravý vztah k Bohu je hrozně důležitý a musí to být vztah k Bohu založený na přijetí v jedné klasifikaci spirituálních potřeb. Od američana Haralda Koeniga je tahle potřeba, potřeba vědět, že Bůh je na mé straně, právě jednou z těch, které on vypichuje jako klíčové, jo, že ten zdravý vztah k Bohu. A potom je to potřeba naděje a životního cíle, ta zase... Je důležitá jak pro ty seniory zdravé, tak pro ty seniory s nějakým typem demence. Zase je důležité, aby ty cíle byly směřované do, krátké, do krátkého horizontu. My se možná později dostaneme k další oblasti, které se věnují, což je virtuální realita. A jenom jsem si teď vzpomněla, že ono, když jsme zkoušeli virtuální litu s paní s demencí, tak jsme si uvědomili, že ona si to hrozně užila, ale bylo s tím potřeba pracovat hned. Ten, ta výhoda, ten benefit byl prostě okamžitý. Takže i v téhle oblasti je důležité přizpůsobit ty aktivity, na které se ty lidi těší, tomu jejich nastavení, že není možné směřovat to do nějakého dlouhodobého cíle. Pak je to potřeba lásky a to, jak cítit se být milován, tak ale dávat někomu lásku. A tahle potřeba je obrovsky silná, zejména u lidí, kteří bydlí v nějakém zařízení. Protože v tom zařízení je starší člověk většinou objektem nějaké péče, někdo se o něj stará, někdo se ho dotýká, ale on potřebuje vnímat, že ještě někomu stojí on sám za to, aby čekal na jeho lásku, že on sám může někomu něco dát. To je hrozně důležitý. To zrovna i u těch lidí s demencí je potřeba jako je ujistit v tom, že oni jsou pořád pro nás přínosem, nejenom objektem, o kterými se staráme. Na to tady se mi chce hned zareagovat, že právě proto my se v centru Seniorína snažíme vlastně tu péči přesně těhletem potřebám přizpůsobit a naplňovat je. Samozřejmě se naplňují jinak u zdravých lidí a jinak u těch, kterých, kteří mají třeba ty výpadky krátkodobí mm -hmm. paměti a jsou dezorientovaní a podobně. Například tím, že se reaguje hned, protože za pět minut už možná Jistě. si to nebudou pamatovat. A tak vlastně třeba i to, že se zapojují na principech Montessori do, toho, do těch každodenních činností, ale i do třeba vzájemného pomáhání, mm -hmm. že jeden druhýho za ruku převede do obývacího pokoje, kde se bude hrát na klavír, tak vlastně to tam je vidět, jak ta láska, tak ta, mm -hmm. ten pocit té potřebnosti, že se zapojují někteří klienti a pomáhají, tak to vidím, že to lze. Mm -hmm. a že to dává tu naději vlastně na, ten, na, na, na tu smysluplnost toho života v podstatě mm -hmm. navzdory té diagnoze. Mm -hmm. no. To určitě no. A ono i ze strany těch jak pečujících, tak uh, rodinných, tak těch formálních, někdy stačí třeba tomu člověku říct, vy když se na mě usmějete, tak já mám celý den hezký. Jo? Nebo um, svěřit se, mám starosti, prosím vás, myslete na mě nebo pomodlete se za mě. Už to je důležitý a vlastně takhle může být uh, podpořená ta role i toho ležícího člověka, který vlastně nic moc nemůže, ale může se pomodlit s někým, může uhum. se za někoho pomodlit, může prostě tam s někým té situaci být. No, tak vy jste vlastně vymenovala ty potřeby Vlastně v různých jako kategoriích, které všichni nějak máme až do toho stáří, a taky nějaký typy, vlastně, jak na to třeba reagovat. Zajímalo by mě, jestli existují nějaké techniky nebo nějaké doporučení, jak ty potřeby u seniorů naplnit ty spirituální. Mm -hmm. uh, tak uh, já bych možná, když se bavíme o konkrétních praktických příkladech uh, takhle. Určitě základní je prostě být s člověkem. Že vždycky to je ten vztah, jako být tam s ním. A ono to není jenom sloveso, ale ono to znamená, jako teď tady jsem pro tebe, protože tím vlastně já mu dávám najevo, že on je pro mě teď ten člověk s tou svojí důstojností, člověk, kterýho si vážím, který mu dávám nebo zájem, jsem tam s ním, takže už jenom to bytí, bytí s tím druhým uh, naplňuje v mnoha ovledech. Uh, jsem tady, abych tě mohl poslouchat, abys mi mohl říkat, kdo jsi, kým jsi byl, ta potřeba sdílení. A k tomu je taková technika praktická, v aktivním naslouchání se třeba využívá to, že po určité fázi nebo určité době, kdy ten člověk něco vypráví, tak my zopakujeme pár posledních slov, co on řekl. Je důležité skutečně zopakovat ta jeho vlastní slova, ne to nějak sumarizovat, co řekl, snažit se to nějak převyprávět, ale tímhle jednoduchým postupem mu dáváme najevo, že tam jsme s ním a že mu rozumíme. Ta technika funguje velmi dobře, toho člověka mu vytvoří skutečně takový bezpečný prostor on pak může volně dál pokračovat. A já jsem si to vyzkoušela plně neplánovaně i na sobě, protože jsem hodně angličtiny vyprávěla lektorovi o téhle technice a on si ze mě udělal legraci a úplně neplánovaně, nebo mě o tom neřekl, do téhle metody on sám vklouznul a zopakovával po mně ty poslední slova. A já jsem najednou zjistila, že mi strašně příjemně, že se cítím jako hrozně poslouchaná, že mám potřebu mu vyprávět víc a pak on mě upoz na to, že vlastně použil to, o čem já jsem mu před chvilkou říkala, takže skutečně funguje to, může se si to vyzkoušet a dává to i prostor nejenom tomu člověku, tomu, který nám vypráví, ale i nám to dává trošku volnost v tom, že když neudržíme vždycky ty myšlenky, někdy je to mm, skutečně náročné jak intenzivně poslouchat toho dotyčného a někdy nám ty myšlenky ujedou, tak právě tímhle tím, že zopakujeme pár posledních slov, co ten člověk říká, se my zase skoncentrujeme na to a můžeme pokračovat tomu rozhovoru. Takže tuhle techniku třeba mám velmi ráda a sdílími se ze svými studenty. Mm -hmm. A pak určitě ještě k tomu písniček. To jo, jo. Je, to je ještě než těm manší. písničkám se dostaneme, ještě mě napadlo vlastně, že se stává, že lidi právě už se syndromem demence často opakují dokola nějaké svoje vyprávění. Mm -hmm. Například jsme měli klientku, která několikrát, ale třeba 20krát za den vyprávěla, jak se vdávala. Mm -hmm. Tak možná tahle technika je taková trošku úlevná i pro tu pečující osobu, že může stále aktivně naslouchat ale vnitřně vlastně si dát v fůzovkách trošku pohov a Přesně, zopakovat vlastně, protože slyšet po 20, jak se babička vdávala, může být vyčerpávající. Přesně to jsem měla na mysli, když jsem říkala, že někdy ty myšlenky nám ujedou, protože to je skutečně náročné, ale ono je to takové, ten člověk třeba říká, něco vypráví a říká, no a pak jsem tam šel a najednou jsem se lekl a... Stačí zopakovat a pak se tam šel a najednou se se lekl a ten člověk zase pokračuje dál, jo, a dává mu divné, že s ním jsme, i když s ním třeba, jak vy říkáte, někdy úplně nejsme, protože mm. je to opravdu mm. náročné, mm. zvlášť u těch pečujících osob. Mm. Mm. No ale zmínila jste ty písničky, ty nesmíme zamluvit, protože to, já mám hodně ráda tohle téma, tak jak ty písničky fungují? No, písničky fungují úplně skvěle, protože přenesou toho člověka do mládí, přenesou ho třeba někam do kostela, kam chodil jako malý. A hlavně tím, že tam s ním jste a zpíváte, tak tak opravdu naplňujete tu přesně takové to bytostné bytí s člověkem. K tomu asi nic odborného neřeknu, protože si myslím, že s tím mají dobrou zkušenost všichni, kdo seniory peču, od seniory pečují. Takže nebát se zpívat, dá se tím rozptýlit i napětí, které v tom člověku třeba vzrůstá. Kolikrát můžeme písničkou předejít eskalaci nějakého vnitřního konfliktu, který by třeba mohl vybublat nějakou agresi. Mm -hmm. No, tak to jsme byli teďka v realitě jako v realitě. Protože zpíváme naživo, nasloucháme naživo, ale vy už jste tady načukla, že se taky věnujete virtuální realitě a využívání téhle technologie u seniorů. Tak řekněte nám trošku o tom víc. My jsme uh, loni skončili na, uh, skončili jsme uh, takový projekt, uh, jmenuje se Vyraz a ten, uh, tomu jsme se věnovali na Teologické fakultě, ještě um, ve spolupráci s uh, Českým vysokým učením technickým a s Asociací virtuální a rozšířené reality. A naším cílem bylo právě uh, vyvinout software který by reagoval na tyhle, ty, nebo vnímal tyhle ty potřeby, aby skutečně byl učený zejména teda pro geriatrická zařízení a nějak bylo možné s, těmi s tím virtuálními zážitky pracovat i po tom, co vlastně ta virtuální, ten virtuální zážitek skončí, aby bylo možné s tím pracovat v dalším životě toho člověka, třeba cestou trvání paměti nebo reminiscence. A pak jsme právě takovým druhým Výsledkem toho projektu byla metodika protože jsme vnímali, že v současné době se roztrh pytel s firmama, které nabízejí virtuální realitu a někdy ten marketing je takový jako až agresivní, je to vlastně pro každého kdykoliv, takže máte pocit, že když je zmatený senior, tak je ideální mu ve tři ráno prostě lupnout brýle a on se chvilku projde po pláži a bude mu dobře. A je velká otázka, co to třeba dělá s lidmi s nějakým vyšším stupněm demence, jestli je to tak skutečně vhodné. My si myslíme, že samozřejmě to tak jednotačné není a proto v té metodice Kterou, která je teda určená jako širokému publiku, právě těch, kteří se o seniory starají nebo o ně pečují, tak právě tam jsou takové různé principy, na co si dát pozor a jak ten potenciál té virtuální lity právě využít tak, aby v tom reálném životě seniora měl ten dochap. Protože nám nejde o to zavřít se v nějakém šťastném světě na 10 minut, ale aby to byl lidský nástroj, jak bude víc s lidmi, víc s člověkem, aby prostě se ten benefit přenesl do toho jeho skutečného života a podpořil ty kontakty kolem něj. Hmm, no, to mě právě zajímalo, jestli u lidí s demencí. Vlastně tohle není někdy kontraproduktivní, pokud ten člověk je sám dezorientovaný nebo trošku zmatený, tak nasazením brýlí, že je najednou na pláži nebo se prochází někde po horách nebo nějaké, nějaký jiný program se mu tam na nadefinuje a spustí, tak jestli to nemůže mu spíš uškodit nebo nemůže být víc zmatený. Naprosto s vámi souhlasím. Oni jsou sice k tomu nějaká data a třeba znám firmu, která si myslím, že je jako fajn a ty mají docela dobrou zkušenost právě s virtuální letou a seniory s demencí, ale vždycky je to na tom, aby konkrétní člověk, aby, aby, ho posoudil tu situaci někdo, kdo toho člověka přesně zná. My jsme třeba v tom našem projektu necílili na lidi s demencí, takže i ti naši seniori, kteří testovali z domova pro seniory dobrá voda u českých Bodějovic. Tam nám velmi vycházeli vstříc. Testovali jsme ze seniory, kteří neměli kognitivní poruchu, ale protože byl covid a ty lidi různě se měnili, tak jsme potřebovali, potřebovali jsme naplnit ten počet a takhle se nám tam dostala paní, která skutečně už nějakou demenci měla a Ona, si to, ona byla hrozně pozitivní. Ona si ten zážitek velmi užila. Samozřejmě ty aktivizační jí doporučili, protože jí znali, že je takhle pozitivní. Hrozně se jí to líbilo, měla z toho um, pěkný pocit, ale za chvíli už nevěděla, že v té virtuální realitě byla a ty obdivné, uh, obdivnou zpětnou vazbu už míchala s tím, že se jí moc líbí prostředí, v kterém se dělá. My jsme seděli v takové zahradě, co tam měli. Takže jsme viděli, že s tím člověkem, pokud se má pracovat a nějak využít ten benefit, musí se s ním pracovat hned. Mm -hmm. Ale říkám, rozhodně nebudu tvrdit, že to je pro každého, to určitě ne. Na druhou stranu je možné, že z toho budou mít i lidi s demencí, s nějakou lehčí formou demence, takovýhle benefit v té chvíli, že jim bude prostě dobře a užijí si to. Třeba protože se vrací někam, kde to znali. A ta paní se byla z Budějovic, tak se podívala vlastně ve virtuální, ale tam, kde to znala, kde se vdávala. A skutečně spontánně to komentovala, reagovala a bylo vidět, že je jí velice dobře. Mm -hmm. jo, děkuju, děkuju za tohle eh, doplnění. No, mě zajímá vždycky, co se děje za našimi humny, abych tak řekla. A tak, tak mě potěšilo, že se vás můžu zeptat taky na otázku, co v zahraničí, protože vy jste mimo jiné děkanka pro zahraniční vztahy na Teologické fakultě v Budějovicích. Tak čím se tam můžeme inspirovat? Máte nějaké čerství, zkušenosti nebo informace, které byste mohla přinést do Česka? Inspirovat se můžeme určitě. Já jsem vždycky ráda vyjížděla, protože vnímám, že to je hrozně důležitý, zvlášť pro tu výuku, že vidíte, jak to vypadá někde jinde jinak a nějak tím obohatíte ten pohled, co máme tady. A už jenom to, že třeba když vyjedeme nedaleko za hranice do Rakouska, do Německa, tak tam vlastně někdo, kdo se zabývá, Těmi spirituálními potřebami těch zařízeních geriatrických, tak má svůj status, má svou profesi, je to profese. Ten um, jmenuje se Altenheim Zelzorger, člověk, který pečuje vlastně v tom zařízení o tyhle duchovní otázky. Není to kněz, je to lajk, je to někdo, kdo skutečně má na starost um, zejména to, že se s těmi lidmi povídá, tak už to. Je velký rozdíl, protože my tady máme nemocniční kaplany, máme tady kaplany v armádě, máme tady kaplany uh, ve vězenství, ale nemáme tady status kaplan v sociálních službách. Do toho čtyřnístku nám tenhle ten obor, tahle ta profese chybí. A ono, možná je to takové, jako by se řeklo slovíčkaření, ale není, protože samozřejmě souvisí s tím to, že vlastně ty domovy nemají povinnost takového kaplana mít, že v těch zařízeních to může být tak, že vlastně na rozhovor tam v podstatě nezbývá moc prostoru, protože zdravotní sestřičky mají na starost konkrétní náplň práce, pečovatelky mají na starost jinou náplň práce, sociální práce, ale ten, kdo by chodil po těch pokojích a skutečně byl k dispozici uh, proto, že ty seniori se potřebují povídat, tak tam chybí. Čili na ten rozhovor, který je takhle důležitý, tam vlastně není nikdo vyčleněný. A to si myslím, že tím se můžeme inspirovat. Můžeme se podívat třeba do Anglie. No, mě se vlastně na to chce reagovat, napadly mě dvě věci. Ta jedna je taková, že, že asi, a to asi bude vždycky, když se budeme inspirovat v tom západním světě, v té západní Evropě nebo jinde, tak tam bude hrát rozdíl vlastně, ta naše tady historie, bych řekla komunisticko-ateistická, Určitě. Takže tam jsme trošku jako ve skluzu mít vyloženě profesi, která se zabývá podporou spirituálních potřeb nebo naplňování spirituálních potřeb u seniorů v zařízeních, tak tam doufám, že to nějak doženeme. A druhá věc, která mě k tomu napadá, je, že to můžeme začít dohánět například prostřednictvím dobrovolníků, protože pokud se objeví někdo, kdo by vlastně tuhle laickou činnost, jak vy říkáte, nemusí to být kněz, mohl dělat, má k tomu nějaké předpoklady, sám vlastně žije spirituální život a možná, že je i v nějaké církvi, tak pak ten dobrovolník by tuhle roli vlastně mohl plnit, když se osvědčí, pokud to není propagátor konkrétní nějaké církve, to bych na to bych byla já velmi opatrná a háklivá, jo. Ale jenom takovým vím, že, vím, že do centra seniorína dochází právě profesor Mlčoch, pan Lubomír, který dělá tuhle tu službu, že mu vlastně vždycky vytipujou člověka, u kterého cítí, že tyhle hovory, tahle podpora by mu velmi prospěla, nebo dokonce oni sám požádá, tak oni pak s ním domluví to setkání, on přijede a s tím člověkem ty hovory vede a vlastně sám mi říkal, tu zkušenost, o který jste mluvila už i u té virtuální reality, že vlastně to je ta radost a to naplnění jako teď a tady, Mm -hmm. Protože se stává, že třeba s jednou klientkou se po každý znovu seznamuje. Znova si vlastně padnou do oka, znova ta chemie zafunguje, takže jsou rádi, že se vidí a přijede za týden a znova se představuje, protože ona si nepamatuje to předchozí mm -hmm. setkání, ale to nebrání tomu znovu tu mm -hmm. potřebu vlastně naplňovat. Tak to dobrovolnictví myslím, že by nám mohlo teď trošku jako pomoct, jestli nás někdo poslouchá, mm -hmm. tak se může někam přihlásit. To určitě, tam bych řekla, že je právě důležité, to co jste říkala, že to zase nemůže být jen tak někdo. Někdy právě ty horliví evangelizátoři, ty by mohli napachat víc škody než užitku. Takže na to pozor, tam je důležité taky vědět něco o tom zázemí, duchovním zázemí toho konkrétního člověka. Jinak i v tom Rakousku, Německu se tomu právě věnou také dobrovolníci. Oni mají velmi podobné vzdělání jako ti profesionál, profesionální pečovatelé. A i u nás už začínají kurzy, jsou určité kurzy, kde se může člověk přihlásit třeba u nás na teologické fakultě a teď to neplánovaně tedy si přihřívám vlastní políčičku, ale my nabízíme kurz Spiritualita v sociální práci ze seniory, takže to je takový kurz, kde skutečně ten základní teoretické zázemí i potom praktické techniky ten posluchač nebo ten absolvent získá. Jinak já třeba s, pro, pro, gerontologický institut jsem teď zrovna měla minulý týden kurz osmihodinový právě duchovní potřeby v každodenním životě seniorů. Takže myslím si, že se najde, kde by se tenhle ten člověk mohl inspirovat a pak už třeba přes nějakou dobrovolnickou organizaci minimálně zajišťovat to, že za těmi lidmi chodí, může se s nima povídat a tak. Na druhou stranu i to, že ten koncept toho vzdělávání je propracovaný právě směrem k té profesi, tak pak už povyšuje tu službu zase i tak jako společensky na trošku jiný úroveň a možná z toho i pak vyblývá větší ochota těch zařízení toho člověka tam do toho, do toho svého prostoru přizvat. Mm -hmm. No, moc děkuji. No, my jsme tady probrali několik oblastí, kterým se věnujete. Je ještě nějaká, která by mohla být přínosná, kterou jsme nenať. Já tady mám jednu napsanou, ale třeba vás napadne, co ještě z toho vašeho ranku. Já si myslím, že jsme probrali lecos. Lecos. Tak já tady mám ještě, že se věnujete taky vzdělávání seniorů a tréninku paměti, protože to je taková dobrá prevence, bych mm -hmm. řekla, k vododálení nástupu mm -hmm. a zejména nemoci. Tak co všechno děláte na tomhle poli? Tak. Um nějaká část toho vzdělávání se zase úplně neodchyluje od toho směru, co jsme tady se o něm bavili, protože jako lektor působím v programu, který navízíme v rámci Univerzity 3. věku na Teologické fakultě a ten se jmenuje Péče o duchovní rozměr člověka. Takže tam to jsou takové kurzy jako Umění a náboženská zkušenost nebo Pedagogické úkoly stáří, což samo o sobě má takový název. Já jsem ten kurz zdědila po své kolegyni a říkala,

sama, co to vlastně jako je a pak, když jsem se do toho ponořila, tak mi došlo, jak je to hezky hezky vlastně eh, definované a tak to říkám i ten posluchačům, že oni jsou vlastně ti naši učitelé, jak my mladší vlastně můžeme stárnout a kudy vlastně my můžeme jít, protože náš vztah ke stáří se dost často eh, odvíjí od toho, jakého seniora v našem okolí máme a když třeba jsme v rodině, kde máme jenom příklad toho bolavého patologického nebo. Eh, mocného stáří, tak potom třeba i my sami můžeme mít velké obavy, ale pokud máme mezi sebou právě ty lidi, kteří mají radost ze života, jdou za nějakým cílem, rádi předávají, jsou prostě takovými skutečně průvodci, tak i nás mačí to naplně optimismem, že to jednou nebude tak špatný. Mm, jo, jo, to mě úplně teď naskočil úsměv, protože to by se mi chtělo být taková hyperaktivní seniorka, která inspiruje e, mladší. Ona to, pardon, nemusí být úplně hyperaktivní právě, to je ještě taková jedna věc, že ta aktivita, ve stáří, nemusí být vždycky ta viditelná, která znamená, že chodím z kurzu do kurzu, ale právě někdy ta aktivita je taková vnitřní, ten člověk má úkoly před sebou, třeba jak si sformovat svůj životní příběh, jak si vlastně to nějak poskládat jinak, přemýšlet nad tím, hledat nové souvislosti a někdy z může působit, že jakoby nic nedělá, že sedí v křesle a třeba to má i zhasnuto, což vnějšího pozorovatele může znervozňovat, ale ten člověk Člověk je zrovna velmi aktivní a právě dělá to, co v tom stáří dělat má. Takže jenom... jo, Já jsem to řekla s jistou nadsázkou a nemyslela jsem to výkonově, mm -hmm. ale napadlo mě tak, že může senior malovat, meditovat. Mm -hmm. jo, to není žádná jako mm -hmm. hyperaktivita v tom pohybu, mm -hmm. ale uh, rozumím prostě tomu, jak ten, to říkáte. má ten život naplněný jo, a tou jo. svojí naplněností inspiruje. to, to bezesporu. Přesně tak. A rozhodně nelze nezmínit uh, univerzity třetího věku, mm -hmm. které jsou taky velkým polem uh, vlastně působení. Seniorů, kteří se můžou tam vzdělávat a je spousta těch, kteří vlastně se zajímají i o obory, který sami nevystudovali. Určitě mm -hmm. mi potvrdíte, že někdo, jak říkáte, někdo jde z kurzu do kurzu, ale někdo se třeba zajímá chce se naučit něco, co v mladí na to neměl čas. Mm -hmm. Já miluji univerzity třetího věku, ale zase si řekněme upřímně, že to je určitý výsek. Dost často to jsou ti samí účastníci, kteří um, projdou mnoha obory, který, které se v rámci té univerzity které nabízí. Právě asi vždycky říkám, že ale je hrozně důležitý třeba v té terénní péči podpořit ty lidi, kteří právě do těch univerzit nebo do těch klubů aktivního stáří nepřijdou. Mm -hmm. A nějak mít prostor s nima pracovat v rámci té terénní služby. A on je to trošku problém, protože ty pečo, pečovatelky oni nemají kategorii, by duchovní nebo duchovní, jakýkoliv rozhovor, jakože by to byla nějaká položka. To je i i tak je to brané, že to je něco jako navíc. Hmm. Jo? Čili občas ty, ty služby, ty, pe, ty pečovatelské služby. Ten rozhovor s tím člověkem různě kamuflují nějakou jako aktivizací nebo nějakou jinou položkou. Je to zase pro mě signál, jak se na ten rozhovor ta společnost dívá. Přitom je, je to tak důležité. Jo, Toho člověka tím opravdu aktivizujeme, i když to slovo nemá moc ráda, ale je to pořád brané jako něco, na co možná zbyde čas. když Ještě, se co je navíc. Takový ty důležitý hmm. činnosti, jako ty biologicko nějaký. Jo. Mm -hmm. jo, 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 je to tak, no, že vlastně tohle je něco, co je na okraji. A když na to není čas, tak prostě to nebude. To bude první, čemu celý den. Jasně. To trošku narážíme tady i na ten systém, v kterém vlastně ty sociální služby jsou a ten má jisté rezervy, bych řekla. Tak. Tak já, my se chýlíme pomalu ke konci. Vy jste zmínila, teď myslím, že možná ještě před zapnutím mikrofonu, tak to možná ještě tady nezaznělo, že máte i osobní zkušenost s Alzheimerovou nemocí v rodině nebo ve vašem okolí. Jak to, že profesně se zabýváte seniory a, a lidmi s demencí, vám s tím koresponduje, nebo cítíte se být pak doma prorokem, bych tak řekla? Prorokem určitě ne, protože samozřejmě doma je doma, a něco jiného teorie a něco jiného je uh, vaše vlastní um, blízká osoba. Na druhou stranu musím říct, že uh, přeci jen mě ten. Um, určitý přehled nebo vhled lepší, dodává sílu k tomu, abych třeba věděla, jak reagovat nebo čemu se vyhnout. Já mám naprosto skvělou maminku, které 90 let, je fyzicky velmi činná, velmi aktivní, ale má právě diagnostikovaného, diagnostikovanou takzvanou netypickou Alzheimerovu demenci, což, je, což bylo pro mě překvapení a asi nevěděli přesně, co s tou maminkou a ona je skvělá, ona vám bude prokládat hovor francouzskými slovíčky a bude prostě společensky velmi na úrovni konverzovat a pak bude mít dny, kdy bude skutečně v úplně jiném stavu. Její krátkodobá paměť má velké už rezervy, takže po deseti minutách třeba maminka si nepamatuje ani to, že u ní někdo byl na návštěvě. Je to takové pestré a tak jsem hrozně ráda, že tu maminku tady pořád máme a uvědomuji si, jak je pro ní hrozně důležitý Vědět, že je pořád pro nás důležitá, i když už nemůže pracovat, i když už nemůže nějaké fyzické výkony podávat a vždycky říkáme, mami pro nás je důležitý, že ti můžeme zavolat a že tady prostě seš a vidím, jak je to pro toho člověka někdy složitý si uvědomit, že pořád tu cenu má právě proto, že tam je, že to pro nás tak není přirozené, jsme nastaveni na ten výkon a na to, že si ten, tu lásku od respekt druhých nějakým způsobem musíme zasloužit. Hmm, hmm. Tak přeji hodně zdraví a, a radosti ze života mamince. To, to, když někdo se dožije vysokého věku a má takovouhle úžasnou dceru, myslím, tak to... No, ona nás má tři, takže musím mm -hmm. říct, že máme velké štěstí, že se vzájemně tak doplňujeme a, a vykrýváme a když se naštvem jeden, tak zase to ten druhý nějak, nějak rozptýlí, tak je to... Tak je tak to. Je to dobý, ve třech se to líp táhne. Určitě. Tak to mi rovnou nahráváte na moji poslední otázku. Co byste doporučila rodinným pečujícím o někoho blízkého s demencí. Já bych jim doporučila, aby využili v maximální možné míře právě různé podpůrné systémy, aby využili právě domácí pečovatelskou službu. Ono je to někdy složité, protože ty lidi třeba nechtějí nikoho cizího, ale aby se o to snažili, protože tím se vám uvolní ruce a nejenom ruce, ale hlavně hlava a srdce na to, abyste měli čas a energii se s tím člověkem prostě sednout a být. Protože uh, obstarat ho v některých situacích nebo uklidit mu může někdo cizí, ale pak jsou, uh, pak jsou ty oblasti, kde opravdu je právě nenahraditelná ta blízká osoba. A vy na to potřebujete mít mentální energii a potřebujete mít na to chuť a klid. Pak to může fungovat, čili využít, když to jde, tak využít pomoci, nebát se, nebát se toho a nevnímat se tak, že tím selhávám, že vlastně nejsem schopná té mamince něco zajistit, takového praktického. Mm -hmm. No, paní doktorko, já moc děkuju za vaše odpovědi na moje Aloizové otázky a přeju vám, ať se vám daří. Já vám moc děkuji za pozvání a taky vám děkuji za tu osvětu, kterou děláte, protože si myslím, že to je strašně důležité. Děkuji. Děkujeme. Pečující mohou využít také odlehčovací službu Centrum Seniorína nebo se setkat s odborníky v Alzheimer Café. Pomáháme lidem s Alzheimerovou nemocí a jejich rodinám prožít ještě radostný čas.